Takže čus, dámy a pánové, já bych vás chtěl přivítat do nového videa. Je to další reakce. A teď dneska budeme točit reakci na P2TV. Toto video je zase docela zajímavá pecka, protože jo, takže jdeme na to. Zdravím. No já tě taky zdravím. To je pro P2TV video. To je reakce na tebe, vole. Co to je za zvuky v pozadí? To video k tobě dostane, protože to je jenom pro tebe. Tě rád zjetil tady, protože Co je to za zvuky v pozadí? jsi fakt nechutný hovno. Kdyby se prostě... Ty jsi nechutný hovno a dobře, ten zvuk je příšerný. Já si prostě A kamera ještě horší. natáčí tebe na YouTube. Ty lidi mají mnohem lepší videa než ty, chápeš to, jo? Jako ty myslíš, ty na které začala reakce? Já si nemyslím. Mnohem lepší jak ty. A ty dáš úplný hovna, akorát sedíš v zapněném pokoji, ani ve zkoušku se nedělal. Kámo, víc prostej ve videu bejt asi nemůžeš, protože jo. Příčko tě vyhodil jako jaká mrtka, vole. Jsi plný hovno. No tady hledáme hovno, teďka tady hledáme hovno, vidíš nějaký hovno? Před barákem, vole. Přesně tak. Ten týpek vypadal jako Danny z kanálu TV Twix. Tak to jo, Danny se přidal k tomuhle kripelovi. Hledáme nějaký hovno, aby jsme ti ukázali. Aby jsme ukázali. Tak se podívej na sebe a jedno hovno najdeš. To je fotku. Teďka jdeme najít tvůj house a budeme ti vyhrožovat. Jsme tady. Ha, moc vtipný. Jdeme. Jasně, jinak ten house asi ani nenašli, takže... To je tvůj house, to nás tam bydlíš, jo? Jo. Dámy a pánové, strašně vtipný, ha, moc jsem se zasmál, jo. To je úplně nejnovější vtip, dámy a pánové. A teďka jdeme jako real najít tvůj house a pošleme ti zase nějaký hovno. Strčíme ti ho tam. Dámy a pánové, aha, tak tohle no comment. Tady nás Michal si chce srát, pocit, jak se ti chce srát. Jdeme nahoru? Jo, jdeme nahoru. Okay. A to je na tebe reakce teda. A Datel je nejlepší youtuber. Co to řek, dámy a pánové? Počkat. Jdeme nahoru? Jo, jdeme nahoru. Okay. A to je na tebe reakce teda. A Datel je nejlepší youtuber. Tak teďka nevím, jestli to myslí vážně, nebo jenom se srandy, protože Datel není nejlepší youtuber a Datel taky nikdy nebude nejlepší youtuber. Ale kámo, nevím, jestli znáš PewDiePie, jo, ale to je mnohem lepší youtuber, takže jo. Nejlepší, jsi úplně sačka, ty tvoje trika. Nejlepší. Jsou taky dobré. Ty trička jsou lepší než ty tvoje. Aha, promiň, ty žádný nemáš. A má víc odběratelů než ty, vole, ty tady máš 28 sklídnutí na jedno video. Tak máš odběratelů. 25 odběratelů, kámo. Ještě těm dislike zmrde. No, tak pokračujeme. Já jsem osobně fakt, si fakt kretem, si mu zničil život, chápeš, že můj úspěšný youtuber, který tobě není. Jo. Datel mohl být úspěšný youtuber. Kdo s tím souhlasí, tak mi napište do komentářů, prosím. No, ale furt je úspěšnější než ty. Přesně tak, i když, jsem to, jsou nejlepší A tak, prostě. který si vydržel to BMW, jasný. Přesně tak, Ale žádnej inval, ale pičo, vole, a ty tvoje trika, to je pěkný hovno. Jaký Aspoň nějaký má na rozdíl od tebe, kámo. na TV, kdo by to nosil, prosím tě, napiš mi dolů, kolik lidí si to koupili, fakt mě to zajímalo. Já Jirka Král je nejlepší. Jirka Král je dobrý youtuber, ale už to začal dělat jenom pro peníze, takže... Já ho sleduju, GTA, a Fidel je taky dobrý. A však nejtíš, a ty jsi úplný hovno, já bez to. A Hagi je lepší. Hagi je úžasný. Hagi je super, to jo, ale Hogi je strašný. Já jinak ještě asi teď vydám ještě jedno video, kde budu dělat reakci na pana Datla.
A je nejlepší. Já od tebe, taky to pěkný cancer, ale furt lepší než ty, vole. Furt lepší. Doufám, že uvidíš na to video, že se ponaučíš ty svých chyb a že přestaneš. Máš normálně Poslední šance, kterou dostanu. to je poslední šance. Jak říkám, tady jdeme na Eat House a dáme ti nějaký hovno. Tak Dobře, no comment. kde ho hledáme tady? Kde ho hledáme? Nevím, kde jsme. Andělu hledáme hovno. Abychom ti poslali fotku. Tvojí matky. Tvojí matky. Jsi tvůj rodin, to je jedno velký hovno. Aha, kamo, tenhle vtip používá každý, takže nic originálního a starý, takže noob. Jak říkal, doufám, že to video se k tobě dostane. Doufám, že smažíš, já nemůžu mluvit teďka, já jsem viděl. Zvuk nejlepší na světě, Kappa. A obraz úplně taky, vole, Kappa jak svin, protože obraz je strašný. Máš to zoomlí ke ksichtu. Vole, máš tam týpka, který vypadá jak Danny z TV Twix, nějakého malého kluka a nadáváš, volej. Ty všichni mý fanoušci mu běžte dát dislike. Jo, jmenuje se Filman TV. Jo, dejte mu dislike. Dejte, já vám to ukážu tady. Jo, tady Filman TV, dejte mu dislike. Tady uráží P2 TV. Vyšli jsme velký kopec. Jo, takže doufám, že se ponaučíš ze svých chyb. Takže smažíš svůj kanál, přestaneš natáčet, nebo natáčet něco jiného prostě. Ale to jsem cancel, protože všichni jsou... Jo, no, co s tím udělá YouTuber, který má 25 odběratelů? Co s tím udělá? lepší jak ty. Všichni jsou lepší jak ty. A že s tebou loučím už, protože už se chce blíc toho, se mi chce blíc toho, jak ty seš prostě. Z tvý fotky. Normálně já nemůžu prostě. Ani na té mluvit už nemůžu. Jaký je tvůj názor na něj? Podle mě je jak se jmenuje? Oni mají trávu na střeše, what the fuck? What the fuck, prostě seš prostě hovno a my se s tebou loučíme. Ne, Ještě ne. teďka seš píča, vole, skončí. Zabij se, čau. Čau. Dobře, takže vysvětlíme si pár videí. Tohle bylo asi nejsprostější video, co jsem kdy viděl. Můžu mu dát... no. Pojďte ho všichni nahlásit, ať mu to smažou to video, protože bylo to urážel osoby, a což je špatný. To jsem nechtěl. Aha. Tak nic. Urážel ostatní osoby, což nemůžeš, vlastně nemůže, protože jo. Já bych to tímhle asi ukončil, protože ještě mluvím tohle. A tímhle bych to ukončil a teď jdu natočit druhé video a bude to o Datlovi, takže jo, takže čus.